Zdar lidi, já jsem Aleš, vítám vás u dnešního vlogu, zase budeme makat a zase si prostě užijeme celý video, budeme prostě dělat ze sebe lepší superhymeny, makat na plný pecky, žrát jak páni a ještě dneska, než to odpálíme, tak mě Čeče přišel normálně tady jeden dárek, kam pogodám? Kriste pane, nějaká králičí krev. Honza Krasinský zabil pár králíků, poslal mě to v tomhle tom nějakým šíleným balení a napsal mě k tomu vzkázek jeden, jo lidi, tak já ho jdu přečíst, jo. To je pro mě, jsem já. Takže uvidíme. Aleši, posílám ti králičí krev na PRK, abys už nemusel šňupat Sniffit. PS. Neděkuji mi za zachráněný nos. Tak uvidíme, jestli to pomůže. Cítím mrtvý králíky, vole, máš pravdu. Kolik se dá odměrek? Dávkování, kde je dávkování? Kde je dávkování? Nevhodné protihotné ženy. 4 odměrky, ty vole, 4 odměrky, tak jo. 1, 2, 3, 4, myslím si, že to je přesně. A jdem na to! Ještě jsem to nezačal do sebe rvát, ale už to pumpuje. Tak v rámci dobrých stavů, Honzo, doufám, že to bude mít smysl, jestli ne. Vám jsem se zaplil. No nevadí, sorry jako, chtěl jsem udělat zázračnou kombinaci, ale prostě mě nepomůže ani tohle to. Nevím no, pěkně trapný. Ale tak rozhodně doporučuji, rozhodně jsi to měl dobrý, hele. Uvidíme, jak mě půjde zbytek tréninku, dneska lidi cvičíme nohy. Pojedeme pořádný pecky, mám to 4. týden, takovej závěrečný minikolečko, stejně jako dělám u klientů. Takže 4. týden lomeno 12, to znamená začínám postupně stahovat série a opakování. Dneska pojedu teda jenom 4 série, 5 opakování a vlastně potom přijde takový lehký deloadek. Ani nevím, kolik bych na ty dřepy měl, ale protože je hezky a já jsem pořád ještě bílej White Walker, tak budeme dneska dřepovat venku, aby jsme si to udělali těžší. Mimochodem zbytek tréninku, kromě tyhle ty silovky, pojedeme 3 cviky, 2 z toho doselhání v rámci silovek a pak máme taky 2 dropsety. Takže bude to hnus, bude to masakr a jedeme dál. Pořádně to musíme odpálit. Yes, yes. so stop me or take my advice. Have you lost your will for deceiving? Are you finally going insane? Getting so fed up with believing comatose, still alive. These are the days my heart goes numb. Yeah, one of these days will be the one. Lidi kurňa, to teda zase bylo. Doufám, že se vám akční přílet do bazénu líbil. Normálně poslední dobou je trošku studenější, má jenom 29 stupňů. Pár dní dozadu měl asi 31 a to bylo pěkně hnusný, vám můžu říct. Jsem radši šel do sprchy. Och jo, to doufám, že jsem se nespálil moc, protože celý trénink byl trošku náročný díky tomu všemu sluníčku. Asi 50 stupňů do toho dřepovat, jet perfektně do selhání. Kdybyste se divili, tak tenhle ten trénink na schvál a doopravdy měl pouze 4 cviky. Z toho jsme vlastně jeli jednu silovku, pak byl vlastně jeden cvik tak nějak komplexně na nohy, přednostně hlavně na předek stehen. Potom jsme jeli deficit deadlifty, kde jsme měli důraz spíše na zadek stehen a trošičku zad. No a potom jsem si dal vlastně jenom boky břicha, protože jestli jste si možná všimli, měl jsem na zádech pěkně jednu takovou fialovou sedřenou, odřenou promáčkou díru. To je totiž náznak toho, že včera jsem byl u Jima Dohnala, natočil jsem první díl série Aleš zkouší sporty. Jsem z téhle série hrozně moc nadšenej a podle některých takových prvních informací, které jsem viděl třeba na Insta Stories od vás, tak to vypadá, že se opravdu na to budete těšit a já se hrozně moc těším, jak na samotné točení toho videa, tak na výsledky, vaše reakce a doufám, že to prostě lidi bude bavit, protože spoustu lidí z vás mě psalo, že tohle moc lidí tady ještě jakoby nedělalo, takže se na to hrozně moc těší a že to bude fakt zajímavý, takže doufám, že to splní všechny moje představy a bude to boží. Takže já jsem teda zatím natočil to videjko parkourový s Jimem Dohnalem, který vyjde asi jako třetí přibližně. Za pár dní mám domluvený horolezectví tady s jedním klukem odsaď, od kterého zrovna beru hovězí maso, takže to budou gainy, rozumíš? A budeme teda zkoušet horolezectví. Potom taky řeším MMA, budu řešit gymnastiku. Před chviličkou mě zrovna přišla jedna zpráva na Instagramu, což se jmenuje nějaká vzdušná akrobacie nebo něco takového. Řeším i jednoho boxera, jo, měl jsem prostě fakt už třeba i nějaký nabídky od hasičů a podobné věci. Takže postupně se to bude všechno ladit. Já se neskutečně na tuhle sérii těším, protože už potom včerejšku, co jsem zažil s tím Jimem a jeho, nebo prostě takový ty rady ohledně různých těch sportovních odvětví, fakt detailní rady, který vám úplně dokážou změnit ten pohled na tuhle věc, tak byly fakt boží, já jsem si to hrozně užil a jsem za prvý teda hrozně rád, že jsem přežil. Takže hrozně moc se těším, doufám, že se vám to bude líbit. Trénink mám za mnou, mimochodem, krom toho, že se teďka válím v bazénu, tak dneska jsme točili zase pár dalších minutek, jo, točili jsme různé protahovačky a obecně nabíračka u mě dopadá velmi dobře, mám už za sebou 4 týdny, pokud byste to chtěli vědět, zatím za všechny 4 týdny se mě břicho nepohnulo ani o milimetr směrem nahoru, což je naprosto výborný a nečekal jsem, že to takhle udržím. Možná to teda bude tím, že jsem občas trochu rozsekanej teďka každý týden navíc z nějakého takového sportu, tak možná tím mám malinko větší kalorické výdej, ale budu dělat jakoby nic. Jídlo mám posunutý z 2750 přibližně na 3000 kilokalorií, ale zatím je to opravdu úplně v pohodě. A vlastně váha přibližně za ty 4 týdny mám pocit, že stoupla asi pouze o 400 gramů, což je opravdu naprosto výborný. Tuky, měření tuků mám na stejný úrovni, váha asi 400 nebo 500 gramů nahoře, což je opravdu takhle perfektní pomalý tempo, který jsem si představoval. Je to vlastně tím, že furt držím nějaký pohyb, občas jdu zaplavat, občas teďka budu vlastně zkoušet tyhle sporty, takže držím i nějaký kardio obecně v tyhle nabíračce. Tréninky jsou opravdu brutální a náročný, i když jich je jakoby míň frekvenčně, ale zatím to vypadá, že prostě ani nemám hlad, zatím bolí mě celé tělo, ale mám hodně času na regeneraci, takže jsem zvědavý, jestli to přinese nějaký takovýhle silový, svalový a zároveň formový výsledky. Naprosto jsem spokojený s dosadníma výsledkama a vlastně jak to dopadne, se opravdu uvidí až po nějaký delší době. Samozřejmě nečekám žádný zázraky, cíl je vlastně fakt jenom, aby mě to bavilo, abych se zkusil trošičku svalově zlepšit, trošičku silově zlepšit v rámci daných nějakých možností, takže uvidíme. No ještě teda mě čekají teďka vlastně 8 týdnů do konce prvního silového kolečka, kde bych měl testovat maximálky. Do té doby bych chtěl nabrat tak 1,2 kg ideálně, pokud možno plus 1 cm pas, aby tam třeba byl i nějaký ten tuk v klídečku a uvidíme, potom si možná šlupnu pár týdnů nějaký lehčí diety, trošku přidám kardio, změním režim a udělám si to zase takový přijatelnější, záživnější a pohodovější. Tak jo, hele, lidičky, nebudem to asi dneska úplně moc prodlužovat, já myslím, že to úplně stačilo pohodičkově a já tady jdu regenerovat, užívat si, doufám, jestli taky užíváte tepla, doufám, že občas zajdete na nějaký cheat mealek s přítelkyní, s přítelem, s rodinou, s přáteli, abyste nebyli úplně sociálně izolovaný jako Aleš, což se teďka taky kromě jiného snažíme malinko aspoň změnit v tomhle tom režimu, no a prostě si to užívejte, jeďte na plný prdy. Veď, Lukšo. Jsem netočil. Sakra, tak to je v prčicích. Lidi, Aleš Lamka, /online-trenér, pokud byste chtěli poradit s jídelníčkem, tréninkem, makat na plný pecky, dělat věci správně a v rámci možností si to užívat, i když to bude těžký. Jsem tady pro vás, pro všechny, kteří mají vůli jít do toho naplno a dělat vlastně, co je potřeba, abyste se dokázali zlepšit. VIP zadarmo pro všechny moje klienty, recepty, články, streamy a tak dále, a tak dále. Mějte se parádně, uvidíme se opět někdy příště u nějakého dalšího videa. Ať je to jakýkoliv. Mějte se. Čus.